Hledám. Muže? Muže. Chlapa. Přitulení. Nehýbu se moc. Ale jsem normálně do pohody. Já chci, aby to bylo ve větším takovém nádechu erotiky. Vlastně. Ať to má příběh. Příběh. To má příběh. Ať to má to kouzlo. Chápeš to? Ať to má tu erotiku. Tak, přesně tak, no. Očekávejte tedy akci. Ať není mi líto, tak jako ty. Jsem byla čistá duše, že by holky narodili. Ať v srdce můj přítel vede mě vpřed. Hlavně tam napíš, jakože chceš, aby byli mentálně jako zdatní, ať to není žádný debil. Přesně tak. Už někdy držela takovou chlapa? Jo. Myslel jsem takovou chvilku, jsem měla, víš, takhle. No jako jo, no. Tohle je moje poslání, pomáhat lidem. Dělám tantrického masera. Slyšela jsi o tom někdy? Nikdo se o mě nepostará tak, jak já. Nikdo.